trošku delší době, moc se omlouvám, ale ono nebylo za tolik co natáčet, nebo aby to bylo zajímavé. Já bych chtěla, aby ta videa byla vždy od někud, kdy se něco děje, z nějakého výletu a podobně. Což je právě dnes, protože máme v plánu výlet do Gloucesteru. Vyšlo nám krásný počasí, svítí sluníčko, takže to je super. Protože ono se říká, že Gloucester je takový tmavý město. Abych vás jenom tak uvedla do situace, tak je to takový město vedle Cheltenhamu. Je to spíš historické město, takže uvidíme takovou tu klasickou anglickou atmosféru, doufejme. A takové známé místo tam je katedrála, kterou byly inspirované i nějaký scény z Harryho Pottera. A beru si vás sebou, tak vám to všechno natočím. Tak jsme v Gloucesteru. Tady v těch místech byl natáčený Harry Potter. To je hrozně taky zajímavý. Ale každopádně tady má hrozně moc takovou silnou atmosféru. Jsem tady v neděli, takže tady vlastně probíhá mše. Člověk by neřekl, co v takovém malém městečku, jako je Gloucester, může být. Já můžu říct jenom páni. Fakt krásný. Jen tady chodíme pořád dokola. A já nevím, tady se dá koukat na to týden, prostě na každý ten detail. To má hroznou sílu, hroznou atmosféru. Já to říkám pořád dokola, ale je to pravda prostě. Je to úžasný. Neskutečný.
dvě věci. Za prvý to je katedrála, kde už jsme byli, a za druhý jsou to nákupy. Takže tip, kam zajít, na hlavní ulici lehce naleznete milion obchodů. Hlavně teda outlety. My asi na nákupy moc nepůjdeme dneska, možná jindy, ale dobrý to vědět. Cadbury, šílenství. Tak na závěr dnes jsme si došli na pizzu, typický anglický jídlo, to nevadí. No a už jdeme zpátky na autobus do Cheltenhamu. Byl to super den, nebo vlastně super odpoledne. A myslím si, že sem ještě pojedeme častěji, protože to stojí 1 libru 20 se sem dostat, trvá to chvilku. A je to tu hezký, tak jo, tak dobrou.